Zamyslel jste se někdy nad tím, k čemu jsou kartáče na okrajích eskalátorů? Já měl vždycky za to, že slouží k čištění bot, které zrovna nemám, ale ve skutečnosti je to důležitý bezpečnostní prvek, který vás upozorňuje na to, že stojíte příliš blízko okraje. A s touhle bombou začíná dnešní Express. Jednotky metra 8171M projdou opravami. Tyto jednotky by poté podle dopravního podniku měly jezdit až do roku 2035. Od poslední rekonstrukce kolem roku 2002 mají soupravy na to více jak 500 000 kilometrů. V nové smlouvě dojde k navýšení počtu parametrů hodnocení kvality prováděné údržby vlaků metra a také k navýšení hodnoty roční limitace smluvních pokut, které je dopravní podnik vůči Škoda Transportation oprávněn požadovat. Dlouhých 10 měsíců potrvá výluka tramvají v úseku Smíchovské nádraží, Hlubočepy, sídliště Barrandov. Od února do května bude v celé trase zavedena náhradní autobusová doprava X12. Smyčka sídliště Barrandov se bude upravovat, aby bylo možné napojit přepravovanou trať do Holině. Od května do listopadu se bude kolejiště v nádražní ulici přesouvat blíže k železnici. Tramvaje budou jezdit jen v úseku sídliště Barrandov Hlubočepy, podobně jako jsme to zažili v minulém roce. Dolní Žižkov se má změnit. Zastávky tramvají se budou posouvat a možná změní i názvy. Zastávka Husinecka má být blíže k náměstí Winston Churchilla a zastávka Lipanská blíže ke kostelu na Sladkovského náměstí. Městská část Praha 3 by zastávku Lipanská ponechala a zavedla novou zastávku Přibyslavská. Výhodou má být snadnější přestup z tramvaje na autobus 135 a obráceně. IPR chce proměnit ulice Seifertová a Táborická. Vzniknout má také nově další schodiště a proměnit se má okolí obchodního centra Bezovka na Olšovském náměstí. Dopravnímu podniku Praha se ani na druhý pokus nepodařilo vysoutěžit velkokapacitní autobusy, především na linku 119 vedoucí na letiště, protože se do soutěže nikdo nepřihlásil. Výrobci, kteří dříve vyjádřili zájem na účasti v soutěži, prohlašují, že se jim nelíbí požadavky na záruční dobu. Dopravní podnik se tak rozhodl svou snahu ukončit a bude se soustředit na zatrolejování této linky, protože by výrobci velkokapacitních trolejbusů s bateriemi mohli mít větší zájem. Získání stavebního povolení slibuje dopravní podnik ke konci letošního roku a výstavbu v letech následujících. Praha neprodloužila společnosti JCI Deco smlouvu a proto má od srpna docházet k postupné demontáži přístřešků na zastávkách MHD. Vedení Prahy se bude pravděpodobně u soudu bránit. Další firmy Bigboard, Euroav a Clear Channel Outdoor jsou ochotny Praze dodat přístřešky. Ovšem Praha uvažuje i nad instalací svých vlastních. Pro někoho samozřejmost, pro někoho drobnost a pro někoho zázrak. Arriva odstranila z jednotek jezdících na osobních vlacích v Libereckém kraji německé nápisy a průvodčí začaly používat nové, snad již funkční terminály od společnosti ODP Software. Bohužel pro Arrivu Liberecký kraj stihl udělit pokutu ve výši 815 000 korun. Praha sice nemá hotový ani pražský okruh, ale ministerstvo dopravy přišlo s nápadem na obchvat. Obchvat Středočeského kraje, který by se svojí délkou 400 km měl ulevit Praze stejně, jako v Německu ulevuje Berliner Ring v Berlíně. Ale ten měří zhruba polovinu. Plánuje tento okruh dokončit do roku 2050, ale dostavba dálnic D0, D3 a D35 stále zůstává prioritou. Pražský institut plánování a rozvoje představil podobu některých stanic budoucí linky metra D. Rozruch budí například vchod do stanice Olbrachtova, který je navržen bez zastřešení. Prý to pomůže orientaci v prostoru a voda by se tam dostala tak i tak. Zaujíme také oddělení nástupiště od kolejí průhlednou stěnou, což by mělo zamezit pádu osob do kolejiště. Dále byla předělána podoba stanice nádraží Krč, která by měla umožnit pěší přesun na novou zastávku linky 125 na jižní spojce. Minister dopravy přišel s nápadem, že by objednávání regionálních vlakových spojů zajišťovalo samotné ministerstvo. Tvrdí, že železnice má fungovat jako celek, zejména regionální spoje jezdící přes hranice krajů. Tak to například funguje u našich východních sousedů. A na závěr se Annexe zeptáme, co momentálně probíhá za dlouhodobé výluky. Tak to bylo všechno, děkujeme. Sledujte nás na sociálních sítích a za 14 dní se na vás budeme těšit u dalšího Expressu. Ahoj!